Dobrý den a vítejte na, respektive před, Evangelickou teologickou fakultou Univerzity Karlovy. Počtem studentů je jich něco přes 600, se jedná o nejmenší fakultu Univerzity Karlovy a my bychom vás rádi budovou dnes provedli. Samotná budova byla postavena ve 30. letech. Fakulta se sem nastěhovala až v roce 1995 a genius loci budovy přitáhl nejen studenty a fakultu, ale přitahuje i filmaře. Natáčel se tady například film Obsluhoval jsem anglického krále, anebo z poslední doby seriál HBO Bezvědomí. Budova prochází rekonstrukcí a rekonstruován bude i tento prostor, který dříve sloužil jako kavárna a v budoucnu má tak sloužit i dál jako místo pro setkávání nejen studentů, ale i veřejnosti. Co by to bylo za teologickou fakultu, kdyby neměla svou vlastní kapli? My jsme v minus třetím podlaží, bylo tady zrekonstruováno v roce 2019 a tím, že jsme takhle hluboko pod zemí, jsou tady i jiné zajímavosti. Například tenhle ten tunílek, který vede do vedlejšího domu, protože během války, když bylo bombardování, tak lidi potřebovali mít únikovou cestu do vedlejších domů. My jsme se přesunuli do fakultní knihovny, což je největší knihovna s volným výběrem teologické literatury v České republice. Slouží nejen jako knihovna, ale taky jako studovna. A možná jste si všimli, že stojíme na takovým mezipatře, protože původně tohle byla velká tělocvična, což dokládají i tyhle ty plastiky se sportovní tématikou od Ladislava Šalouna, který je mimochodem i autorem pomníku Jana Husa na Staroměstském náměstí. To, že budova dříve nesloužila teologickým studiím, ale spíše sportovnímu vyžití, dokládá i její původní název Palác Maraton. Součástí archivu knihovny historických tisků je tady i Bible z 16. století, psaná česky, schválena páterem Koniášem, tady latinsky napsal Corexit. Za 101 letou historii fakulty prošlo posluchárnami mnoho významných osobností, ale realizovalo se tady i mnoho významných projektů, jako například ekumenický překlad Bible, tedy překlad z tehdejších jazyků do soudobé češtiny. A mě na téhle posluchárně zaujalo to, že tady nemají klasický školní židle a lavice, ale nádherný tonetky. Musím být evangelíkem, abych u vás mohl studovat? Určitě nemusíte být evangelíkem, ač má fakulta v názvu evangelická, tak vždycky si zakládala na pluralitě a otevřenosti. Na fakultě studuje spousta studentů a vyučuje profesorů z různých křesťanských církví. Je zde i spousta lidí, kteří se ke křesťanství nehlásí vůbec. Vedle teologie, etiky a spirituality máme obor sociální práce a komunitní práce. V současné době většina studentů už nestuduje teologický obor, ale právě ten sociální. To byla krátká prohlídka Evangelickou teologickou fakultou Univerzity Karlovy. Fakulta si zakládá na tom, aby její dveře byly stále otevřeny nejen fyzicky pro vás, ale i pro vaše dotazy. Proto pokud nějaký máte, určitě neváhejte se na ně obrátit. Mějte se fajn.